Milujete Šumavu stejně jako my a chcete se po ní projít z pohodlí domova a podívat se na takový krásný místa, jako jsou tady otevřené dveře na Pancíři, nebo třeba na jezero Laka, a nebo třeba na Zadov, nebo sem, nebo sem, teda na Lipno, nebo Český Andělíček, nebo jsem na Olšinu, nebo a když budete první v cíli a zodpovíte správně na většinu otázek a nazbíráte ty nejhezčí fotky Šumavy, tak se můžete stát takovou legendou, jako je Emil Kinsel. Viď, Emile? Jo, děkuji ti pěkně, ale legenda to byl svatý Václav, já ne. Ale Šumava je krásná a celý život asi je krátkej na to, abyste ji celou prochodili. A když se vám to povede, tak budete tou pravou šumavskou legendou a králem Šumavy. Ale dávejte si pozor, kudy chodíte a jak se tady chováte, protože na vás číhá ochranář a může vám tu cestu pěkně znepříjemnit. Viď, Honzo? Máš pravdu. Važme si toho, že je Šumava stále tak zachovaná a proto se k ní chovejme s respektem. Svatá pravda. Tohle všechno můžete zažít s naší jedinečnou, zábavnou a naučnou hrou Milujeme Šumavu. Za každou prodanou hru bude na Šumavě vysazen jeden stromek, který si budeme moct zasadit společně. Děkujeme za podporu a mrkněte na www.startovač.cz.